pro nás uleva, že černá série končí a spokojenost je solidním výkonem, na kterém se dá určitě stavět. Myslím, že jsme hráli kompaktně to, co chceme, vyvážení v útoku i obraně, slušné přesilovky. Je to pro nás takový první krok, ale doufáme, že správným směrem. Děkuji, předám slovo Janu Nelibovi. No tak pro nás je to, musíme být tady v tom, dám za pravdu kolegovi, že komu to dneska hrá velmi dobře, my jsme prostě na to dneska v předměšním výkonu jsme na to neměli. Určitě je to pro nás jako takový velký upozornění. Baráž bude velice těžká, jo. Teď se hraje o ničom, teď to budou přípravné zápasy playoutu, kde vlastně stejně tam budeme my a Chomutov plus dva soupeři. Takže ještě šest utkání, kde to bude, nevím, jaký duch to bude mít. Jako, jo. Aspoň kdyby se to hrálo jako dneska, opravdu musím říct, že Chomutov tady hrál výborný zápas.